Dobrý den, vítejte u zpráv z Uherského Hradiště. Vésky o víkendu ožily tradičními krojovanými hody. Neděle proto patřila obchůzce, na kterou se vydala celá hodová chasa v čele se stárky. Víkend v Uherském Hradišti patřil hodům, které se konaly v místní části Vésky. Krojovaní se už tradičně vydali v neděli na obchůzku obcí. V průběhu cesty zpívali, tančili a popíjeli vínko. Letos se role stárku zhostila dvojice Filip Walter a Michaela Chmelařová. Je to trošku náročnější skrz to zařizování a tady tyto věci, ale tak hlavně si to užít, ne? Tak si to snažíme užívat. To bylo 2 měsíce zkoušek, trénování, chystání, přípravy růžiček, všeckého. A největší vyvrcholení bylo tak v tom srpnu těch posledních 14 dní. To už jsem pomalu ani nespala, bylo to náročné. Letos měli stárci o to těžší úlohu. Museli totiž vybrat úplně novou hodovou chasu. Ta původní se své role zřekla a tak musela nastoupit mladší generace. Stará chasa, hned se poženilo, povdalo. Byly tu děcka přespolní, takže už se jim taky moc nechtělo. A co tady jsou takový, tak řekli, že jsou staří a nepůjdou. Takže jediný, kdo zůstal jsem, byla já a musela jsem dát novou chasu dohromady. Zapotřebí bylo celkem 7 párů, což se nakonec podařilo. Všichni si tak společně užívali hodové veselí. Zábavu si nenechali překazit ani horkým letním počasím. Aquapark rozdával ceny z letní soutěže. Slavnostního předávání se zúčastnilo prvních 20 výherců. Ti si přišli třeba pro kolo nebo vyhlídkový let balónem. I letos Aquapark vyhlásil letní soutěž, které se mohl zúčastnit úplně každý. Po zakoupení vstupného dostali návštěvníci kupon. Pak jen stačilo vyplnit potřebné informace a napsat svůj názor na provoz zařízení. Třeba náměty, co je zapotřebí vylepšit. My potom nejenom ty vítězné lístky, ale všechny vyhodnotíme. Podíváme se, co se našim návštěvníkům líbí, co by chtěli třeba změnit a co naopak by chtěli ještě přidat, a podle toho se vždycky vybere některá z těch věcí, která se potom realizuje. V minulých letech měli návštěvníci připomínky třeba ke gastronomickému provozu nebo k nedostatku skluzavek. Jejich názor Aquapark ocenil i letos. Všechny kupony, které mohli zájemci vyplnit, byly totiž slosovatelné. Vítězové se losovali za přítomnosti státního notáře, takže byli jsme tady přímo ve vestibulu v době, kdy Aquapark byl otevřený. Každý měl možnost se podívat, jak losování probíhá, ještě to bylo pod bedlivým zrakem státního dozoru. O soutěž byl letos velký zájem. Kuponů byly celkem 3 kila a cen 85. Slavnostní předávání probíhalo v restauraci Aquaparku, kam si pro své výhry přišlo prvních 20 šťastlivců. Byli jsme tady náhodně jezdíme jsme jednou za čas. Vypsali jsme lístky, určitě mě to potěšilo, překvapilo a kolo užijeme. Máme v rodině malé děti, tak se určitě uživí. Výherci mohli získat třeba pobytové zájezdy, gastrozážitky, vyhlídkové lety balonem, koloběžku nebo tablet. Letní soutěž chce Aquapark pořádat i v příštím roce. V sadech nasávali místní ještě předhodovou atmosféru. V programu tradičního zpívání na schodech mělo dojít také na představení letošních stárků. Akci ale překazila bouřka. Užít si předhodovou zábavu měli možnost návštěvníci, kteří zavítali na akci zpívání na schodech. Ta se konala v sadech poblíž tamnějšího kostela. Venkovní areál patřil už tradičně mužskému pěveckému sboru Derfla a jeho hostům. Pravidelně vystupujeme samozřejmě my jako domácí a dneska tady budou 3 jiné sbory. Bude to mužský sbor z Kunovic, mužský sbor z Nerakonic a mužský sbor z Tečovic. Organizátoři zvou každoročně nové soubory. I když třeba mužský pěvecký sbor z Kunovic vystoupil v rámci programu už po několikáté, odpoledne ale nepatřilo jen zpívání. Mimo zpěv samozřejmě bude připomenutí toho, že už příští týden máme hody a proto dojde k představení stárek a stárků. Letos se role stárků zhostí dvojice Jaroslav Kohoutek a Tereza Habartová společně s Tomášem Procházkou a Kristýnou Grebeníčkovou. Ty přípravy jsou velice obtížné jak pro rodinu, tak i pro chasu. Snažíme se besedu jako zkoušet, ale taky to je náročné, aby se všichni sešli v tom kulturáku. No.
V rámci programu nakonec dostali prostor jen pěvecké sbory. Než došlo na oficiální představení stárků, přihnala se bouře, která akci ukončila. Tolik zprávy z Uherského Hradiště. Ty další zase příště a do té doby na viděnou.